Každá, no. No. Si tam dá tu do nohy. Pojďme. Ideme na hore. Tak,
Tak, sochy. I já no, jako ježiš, akorát jako se držia. Profesor nás počí. To vás prevezím, potřebujeme zovaním. Už se nevím. Tam tak se posadí. Ježiš, pojďme, to co je? Co je? Je koza? Co je to? A hned za to dostávají odměnu a oni se na nás postupně zvykají. Tak, tady je vlastně mamut, taky dvouletý sameček. Rozptylovaták a holky zkusíme spolu se zatočit, šup, a bíbo, taky, a bíbo, šup. Tak, no, melon jde, výborně, melon jde. Zadara, zadara, zadara. A to prečo? Nevieme, niekto nám nepýtali. Nepýtali si peniaze. To máš auto. Ale kde ide? Počkej, tak ťa takto odpodí. Počkej. Kde šiel? Neviem. Počkej, už je v papuli. Ja to mu sa podívaj. Ja som ho lajk. Ale prosím. Thank you.